husitské hnutí. Tábory ti vypálili náš klášter. A divíte se, proč jste upálili mistra Jana Husa? Se šíří po celé zemi. Teď nikdo nesmí dbát více svého, než božího a obecného. Ale rozhodující bitva se teprve chystá. Při Bohu, že se přičiním, aby všichni kacíři byli zhubeni jako nejhorší nepřátelé. Závěrečný díl husitské trilogie Otakara Vávry. Ve jménu páně! Proti všem. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.